Jo, čau lidi, dneska asi jdeme zahrát nějaký ty minihry, třeba nějaký, jo, a já nevím třeba jako jaký, já třeba jako Squid Game a tak dále, já nevím, nějaký prostě vymyslím, no tady třeba máme Squid Game, jestli hrajou nějaký, jo, nehraje, nikdo, tak, jdem zase a dejte like a odběr a děkuji moc za 91 odběrů. Hodně si toho vážím a doufám, že v té hře vyhraju, protože to chcem. A třeba si dáme ještě nějaký Battle Royale. A třeba, aby se mělo hodně odběrů. Jo. Kdo hraje taky Fortnite, tak dejte like a odběr. Já vás vidím, jako. No jo, tak. Vidím, abyste to už nedali, jako. Tak to dejte. Jinak přijdu za váma domů. Protože chci 10 000 odběrů. Já jsem mě tady zapnutý mikrofon. Jo, tady já jsem tady tak. A Nikola a to nejsou podle mě Češi. Asi taky znají Squid Game. Jak jsem se to probugnul tam. Tak doufám, že to dáme ven. Dáme ven. Jo, ty typky neslyším. Yo, we need to win. Co geové, že? No, oni mě neslyší. Tady bude slyšet ty typky, asi víc než mě. No. Kamo jim trochu asi něco je, ale... Peter Griffin! Tady je Peter Griffin! OK, tak asi... Nevím. Jo, kámo. Já fanoušky. Já. Zapa. Kamo. Jak to? Já fanoušky. Já fanoušky. Pardon! Ne. Je always get. OK, tak to nevím. Now we need to team up to all together. Kamo. No, we need to team up all together. We can't die. To trvá dlouho. We're gonna have to team up. No, jdeme. OK. Tak jdem. Ty bogu. 11 a 12. Ne, 22 teda. 23 minut. Ty bogu. I'm gonna do that in a minute. No. Můžete přečíst, kdo miluje angličtinu. Já vám to prostě řeknu. Že se nemůžeme hýbat a kdo se hýbne, tak je mrtvej. Kámo, ty si tady svou. Anonymous P57 moved. Odem. Tak jdem. Stop. Tak jdeme. Nevím, proč se hýbu, ale nezabije nás to. To je fakt divný.
incident. Kamo. Kamo, ono, tam asi nechcem mít. Kamo, čum. A když pojdu sem, čumak tady stojí, čum. Jsou kamarád, je trochu vyšší, ale nevadí. OK, tam nechci mít. Panina. Tak kámo. Mini. Hola, Gochi. Fiesta místa. On je skoro stejně velký. Jsem a já. Ten borec. Co dělají úplně tam vzadu? Hola, Gochi. Fiesta místa. Tak, čau, no, kluci. Už nepřežili. No, zase nevím, to už neznám. Jen vím, jak, když se bude útočit, tak vím jen jak její napsat. Taková. Ne! No. Ježiši, kámo. To bude těžký. Ježiši, tam skáče. Bang, bang. Nah, man, this is fucking piss easy, this one. Rychle. Já tam chci jít, to nejde. Tak jo. Jdem. Tak. Tady si teď kleknout. Já mám přist lidi vůbec nejde vidět. Tam je vůbec. Oh my god. Běžíme. Vedem kameny. Tak. Vezmu si radši 6. Bang. OK, tak. Jo, jdem. OK. Pojď. Ne, já jsem mrtvej. Proč? Počkej, potřebuji spíčku. Nemám. A teď, tak. Toto mám ještě tak to stihnu. Bang. What the actual fuck? Bang, OK, já mám jen jedno. Two to the tank. And then two tank, two going. OK, ještě jedno. Kámo, o 1 sekundu, jo. Stihl jsem to. Ty lidi úplně, help me. Čau kluci. Jako, stihl jsem to, dobrý. Kameny. Ty týci jdou prostě slyšet. Já nevím. OK, jsem nechtěl do toho šel. Kámo, ten borec je teď na začátku. OK, kámo, borec je na začátku. Nikola. Tak to je fakt. Tak si klekni, hej. Pojď klekni, pojď, já ti věřím. Tak to nestihneš. Tak si můžeš rozloučit, jo. Tak, čau. Bye.
Dear players, the next game will begin Nějaký shortly. XP. Ty bogo. Jako, jestli chceme, And it's gonna get to mi even se worse with this ukazuje. Jo, tady. Prostě tam do téhle. Já vím, kámo. Tak jdem. Jo, toto jsem nikdy neviděl, tak běžíme. Já se rozběhnu potom, po lidech, kde budou lidi. Jdu za sedmičkou, jdu za týpkem. OK, tak toto jsem nevěděl, že to bude. No, ty potřebuji za sedmičkou. OK, kámo, my jsme prohráli, kámo. Ale pořád pro nás sledujem. A my jsme šli takhle. Tak jdem. Tak jako zvládli jsme to. Jinak chvilku to netrvalo. OK, já se teď bojím. Kámo, ten týpek buk a já. Hello, hello. Za to co. Nějaký miliony. Kámo, tak to bylo lepší hrát ve flanku, protože jako... Kámo. Jo, tam ještě těžká. No. Jo, víte, kde je Alkam. Tak, dejte si stát Alkama. A prostě, víte, proč jsem do toho fouká, jestli ta myška je lehce, jako jestli to je odfouknout. Není lehce, máme. Ty vogo. A 3, 2, 1. Kámo, tedy, zkuste poznat, co teď bude. Dear players, the next game will Kámo. begin shortly. Já budu tedy tak já nevím. Tohle kde bude. Ne. Tam je hrozně málo píš. Ještě. Já budu tady. OK, kámo. Já budu. Stejně to bude randomát. Já budu tady. Tam bude zase nějaká songa. Že divné. To je fakt divný. Tum. OK, tam. Poté, za náma. Tady. Dělej. Pojď. Nejde, určitě bude jedna. Možná, jo. 4 já. Za náma ještě, tady.
Tady. OK. Dělej 11. Kámo, to je pořád ofous, kámo. Ale dobrý. Kámo, teď bude určitě, aha. Teď bude určitě 1. Tady, u mě. OK, já neumím říct, ale dám se do friendu. A do friend. Yes, kámo. Mě přidala. Na kámo. Tady, u mě. Tady. Dear players, the next game will begin shortly. Kámo, a jo, lidi, já se omlouvám, já jsem myslel přemýšlet. Kámo. Teď vím. Já jdu hlavně na tamto, no nemůžu, musím jít, OK. Ty vogo. Hlavně ať nemůžu. Kámo, asi můj kamarád utíká, nevím, asi není čas. Tady, čau. Já to slyším. U mě. Kámo, kde? Máme pickaxe a pak bude fight. Kde, kámo, já umřu normálně. Kámo, to se bojím. Oni jsou u mě. Pomoc! Congratulations Okay. on surviving the game. Přežil jsem, ale The next one will begin shortly. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Můj kamarád asi nepřijde. Ne. You will now be Come on. playing glass stepping stones. The stepping stones Okay, before you kámo, are tak to made hodně. from one of two types of glass. One is fragile, while the other is solid. Můj kamarád Cross přežil. over to the other side before the timer runs out. Normálně já jsem to chtěl udělat, co dělal ty lidi. Dobrý, no. Ty vole. Můžete tady prohlídnout, můžu jít sem, že? Tak nic, jdeme do lobby. Počkej, můžeme je sledovat, že? Nechci sledovat mýho
Ano. Tak, nyní jdeme. Return lobby. Jdeme do lobby. Skipec. Tak jo. Tak. Čau lidi.